a lípu. Mm-hmm. Si umaluje dům a lípu. Dobře. Tak. Nad lípou letabla vrana. Mm-hmm. Nad lípou vrana. Za domem je veliký les. Za domem je veliký les. A dela ráda modeluje. Modeluje. Ano, Adéla ráda modeluje. Umí kocoura a myš. Umí kocoura a myš. Dobře. Tak. Umíte ne. Ta ke ze ne. Zají se a opici. Umí zajíce, umí tak. Také zajíce a opice. Tak dobře, a teď se tady podívej na ten obrázek. Mm-hmm. Četli jsme, co je tam namalovanýho, co miluje Cyril. Tak a ty to teďka máš domalovat podle toho, co je tady napsáno. Tak si to hezky čti a domaluj to. Hele, domečku chybí co? Co mu chybí domalovat? Okna. Co ještě? Dveře. Výborně, tady kus. Čechy. Tak, tady ten. Tu lípu domalovat. A co lítá nad lípou? Co si četl, že lítá nad lípou? Vrána. Tak to tam hezky domaluje, ano?